Ahoj, já jsem Nimík TV, neboli Peťko Gamer, jak už všichni víte. A dneska tady máme první video na Nimíkovi a založíme si nový hardcore. Minulý hardcore jsem smazal, jak všichni víte. Takže svět si pojmenujeme hardcore. A dáme si samozřejmě výchozy, když máme rozlehlé biomy, tak hned umřem, tam je plno spawnerů. Stavby si zapneme samozřejmě a dáme vytvořit nový svět. A máme na Skypeu Mišana. To bude můj antistresák. Že jo? A docela dobře jsme se spawnuli celkem. Nestěžuju si. Máme tady krávy. A určitě tady někde bude něco slízkého, nosného, černého, zeleného, bílého, oranžového. Vytěžíme si dřevo. A samozřejmě musím podotknout, že je to hardcore, takže jak už všichni víte, jednou umřete a svět se vám smaže. Smět se vám nesmaže, to ne navždy, ale svět se vám smaže. Železo! Super! Vytěžíme. Doufám, že vás série z hardcoreu bude bavit a pak s Michanem ještě budeme točit to mulťák, že? Steelcraft, docela dobrý server, že jo, takže se můžete těšit. A já nebudu dělat 2 krumpáče na co celkem, když tam máme hnedka iron. Takže pak už můžeme jít hledat diamanty. Raz, 2 a 3. Docela hodně železa tady je. Já beru samozřejmě všechno, když už jsme začali od znova. Ježíši Maria, tady není normální cesta. A pojďme hop, dobře. A mám z hardcoreu strašný respekt, co musím přiznat. A kde jsem šibnul ten crafting, jo, tady. Tady je náš chlapec. Mluvám se, si uslyšíte pipnutí, to je Facebook. A jinak se nebojte, na Peťko Gamer nadále bude vycházet Team Fortress, Call of Duty a různé střílečky, bitky, mydlení a různé hry, fantasy. Já jsem... Aha, to je kráva, myslím, že to je vesnice. Povídej něco, už se stresuju. Nevím, něco povídej. Představ se. Jak se jmenuješ? Jmenuje se Michal. Zajímá je to. A už pipnul face. Možná některé. Hodně lidí to zajímá. Je tady tma, já si tady těžím pěkně želízka. O 7 železa to stačí. Ještě tady se bereme koul. Uhni, krávo. Uhni. Nejsi pozvaná. Ježíš, jenom jedno uhlí. A tam je více uhlí, ale... A jo, seberem to, už tady mám postavený most. Jinak on teďka, Mišan, hledá něco o tom našem serveru, jak už jsem říkal. Zkusí se to podívat, ale moc to nejde. To nám prostě tam to nejde. IP jsme přesně obsali přes hámačí všechno. 3krát jsme to zkoušeli a to jsme měli všechno zapnuté. Server byl zapnutý, otevřený pro všechny a pořád nic.
To už je asi jenom kobl. A dobrý. To bude stačit 17 uhlí pro začátek. A odsaď rychle zmiznu, protože budou vylezat mobové. Budeme se snažit vydržet na hardcoreu co nejdýl. To je samozřejmost. A já se přesunu někam jinam dál od téhle caveky. Už tady za chvilku bude monster, že jich nepůjde ani spočítat. O, tak to máme blbý, tady máme hnedka biom, tam bude taky hodně monsterů určitě, oni se tam zachytávají za ty větve, aby nehořeli. Já myslím, že se přesuneme na písek, to je jedna z mojich nejoblíbenějších krajin. Už jsem tak vystresovaný z toho, že ani už aj blbě mluvím. Co? Já jsem teď nalez ty kraftu a víš, co jsem našel? No? Dia. Našel jsem zase spawner. Na? Co? Na co si našel spawner? Na Cave Spider. Zase na opuštěných dolech? Jo. Já tady killím prasátka místo pavouku. Prasátka jsou lepší, oni mají lepší masíčko. Mám ho zničit? Já ho asi zničím. Jo, asi jo, já bych ho zničil. Nebo udělej XP farmu. Jo, ale to dělám na tom. Já si s ním syrové maso. Zničil jsem. 3 levely, že ti to dalo. Jo, tak ne. No, on ten spawner dává většinou tak 3 levely. Mohli bychom najít už tam to díle vesnici. Počkej chvilku, já to už musím končit. Hovor? No, mě to dá pod lištu. Tak si těpni mikrák. Aha, dobrý. Tak on už odešel. To nevadí, my budeme dále pokračovat v hardcoreu. Samozřejmě. To nevadí, že je velký lak. Dobrý, omlouvám se. Mně se načítají články. I když mám docela dobrý počítač, tak mi to celkem laguje. Sandstone si vytěžíme. A tady máme coal. Uhlí bereme vždycky. Toho není nikdy dost. Tak. Tak, berem, samozřejmě. Dobrý. Jo, 22, to bude stačit pro začátek. Tak. Teď už tady někde by mohla být vesnice. Mohla by být. No nic, my se tady asi ubydlíme. A tohle bude pro dnešní díl všechno. Samozřejmě ještě dneska video aspoň 2 nebo 1. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud ne, tak je tam bohužel i dislike. Ale to už je samozřejmě na vás, to já vás nebudu nutit do žádných odběrů ani tak. A tak asi jo, no, já to dám jenom vypalit. Železo a jídlo. Ještě se tady porozhlednem. Furt někdo píše na Facebooku. A to vy asi neslyšíte.
Asi určitě. Tak jo, no. Si kouknu, jak jsme na tom s vypalováním. No, to bude teda všechno pro dnešek. V dalším díle už budeme mít vypalené věci a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.